Čau všichni, vítám vás u nového videa a bude to story time o tom, jak jsem přišla o vlasy. Ptala jsem se vás na Instagramu, jestli byste o to měli zájem a byl o to fakt velký zájem, takže proto tady teď sedím a jdu vám to povyprávět. Pokud byste chtěli, tak mikiny svítý můžete koupit na nemerch.cz do 28.4. Já ji chci, dej mi ji, A dole samozřejmě budete mít odkaz. Tak jdeme na to. Začalo to všechno asi tak, že jsem vždycky toužila mít potom takový bílý vlasy. Jo, takovou tu hezkou barvu, co prostě všichni chcou. No, problém číslo jedna. Moje kadeřnice, jelikož se do vlasů asi vyzná, mi řekla, že mi to prostě neudělá, protože mám ty vlasy tak zničený, že by mi prostě upadaly. Já jsem se pak přestěhovala nějak do Bruntálu a říkala jsem mému kamarádovi, že mám ty vlasy jako už takový blbý, že mám velký odrosty a že by jsem si to potřebovala obarvit, že si to asi teda jako udělám doma, protože prostě moje kadeřnice je v Praze a já tam teď prostě neplánuju jet. No a on mi na to říká, hele, ale já tady mám fakt super kadeřníka. Fakt Zohan krycí jméno kadeřník. A on ti ty vlasy udělá tak, jak budeš chtít. Říkám, fakt jo, takže mi udělá bílý, neupadají, budou krásný, takový. Já jsem měla fakt dlouhý už vlastně, jsem jim posem. Mě strašně vyrostly, ta moje kadeřnice mě úplně spravila. No, a on říká, jo, udělá. Říkám, jo, ale já nevím, já se bojím těch kadeřníků. Fakt jsem se jako bála, protože já jsem měla fakt jako blbou zkušenost s kadeřníkama předtím a konečně po strašně dlouhý době jsem našla tu kadeřnici, který můžu věřit, která mi ty vlasy fakt spravila a která prostě mi to dala dokupy a vždycky mi poradila co a jak a fakt jako tam byly vidět jako velký změny. No a on říká, ne, on se učil u Michala, zapomněla, nevím, kdo to je, nějaký slavný asi kadeřník v Česku a on to fakt umí. On si tě první pozve na konzultaci, ošahá si ty vlasy a zjistí vlastně, co může a co nemůže. On to dělá šetrně profesionálníma barvama, on se fakt vyzná. Tak říkám, tyjo, tak to zní jako dobře, to jako zní fakt dobře, tak to zkusím. Tak mě dal na něho kontakt, já jsem mu zavolala, domluvili jsme si schůzku, já jsem tam přišla a začalo to tak. Podíval se mi na vlasy a říká, ty vole, co to je? Ty fleky, co tam máš, to je nechutný, hnusný, foj, foj, foj. Kdo ti to dělal, pro boha? Já už jsem se začala cítit jako docela blbě. A říkala jsem mu, já bych chtěla jako mít prostě jako blondětý bílý vlasy. A on říká, no tak to uděláme, to je katastrofa, to se tomu vůbec ani neblíží, jak ti to někdo mohl udělat. Já říkám, no jako moje kadeřnice mi říkala, že nemůžu mít úplně bílou, že mi to nemůže tak moc stáhnout, protože prostě by mi ty vlasy upadaly a že by to nevydrželo. Ale prosím tě, já to barvím 2% peroxidem, všechno udělám, všechno to, budeš to mít bílý, krásný, platinový, nádherný a budeš to mít dlouhý, jak to máš. Aha, tak jo, super. A co používáš za kosmetiku? Říkám to a to a to, co mám ty kadeřnice. No to je strašný katastrofa, nemůžeš, musíš si nakoupit novou. Takže první výdaj, já nevím, jestli to byly 2 nebo 3 tisíce, jsem dala za kosmetiku. Pak už se blížil teda ten termín, kdy jsem šla k němu na ty vlasy a ona nemá jako žádný kosmetický salon, teda kosmetický salon, kadeřnický salon, takže se to dělalo u něho doma. Takže jsem tam přišla, pokecali jsme a začali jsme dělat ty vlasy. On úplně v pohodě člověk, fakt jako hodný člověk, nemůžu říct vůbec nic špatného o něm, fakt jako byl příjemný, všechno v pohodě. No, takže mi to obarvil a pak mi na to dal nějaký přeliv a začal stříhat toho kamaráda, který tam přišel. A říkal tak nějaké 40-45 minut. Tak po nějakých těch 40-45 minutách říkám, už jako je čas to smít. No, počkej, já dostříhám toho kamaráda, blablabla, no tak jsme počkali, takže to tam bylo deal, nevím, jestli to na to mělo vliv, fakt nevím. No a šli jsme to smít. Smili jsme to, použili jsme tu kosmetiku moji a ty vlasy vypadaly krásně. Fakt dlouhý, hezký, nádherný vlasy. Takže já jsem odcházela úplně spokojená, zaplatila jsem za to 6 tisíc.
s radostí jsem za to ty peníze zaplatila, protože jsem byla fakt strašně ráda, že mám konečně jako bílý, krásný, nádherný, dlouhý vlasy, vždycky jsem si to přála. No a horor začal další den, kdy já jsem ty vlasy od té doby ani nemila, nefoukala, nežehlila, prostě nic. A oni mi začali padat, nebo začali se lámat. Neupadl mi celý vlas, ale třeba v takovýhle dílce se zlomil, tady vidíte, jak to mám dlouhý teď. Tak to začalo postupně se lámat, až jako to začalo být hodně ulámanýho. Že třeba jako takhle velká část. Tak jsem mu to posílala, že se mi začaly jako lámat vlasy hodně. A on mi to napsal, že neví, čím to může být a že to je hrozně divný a že to dělal nešetrně, jak mohl a tak dále. Třeba to tak bylo, já jako nevím, já nejsem kadeřink, že jo. No a začal zjišťovat nějaký ty příčiny, pak jako mi vůbec neřekl, jestli něco zjistil, nezjistil. A pak mě to začalo padat víc a víc a víc, nebo lámat se víc a víc a víc, tak jsem mu to znovu posílala, že už to bylo jako takhle. A on mě na to napsal, že ho to mrzí. Já jsem neměla žádnou fakturu, nic, protože to nebylo v salonu, bylo to u něho doma. Takže jsem přišla o 6 tisíc, přišla jsem o tak polovinu vlasu, já vám to pak ukážu, jak jsem dopadla. A pak jsem měla deprese, byla jsem nešťastná, furt jsem brečela a teď prostě vypadám tak, jak vypadám jako pelichaný kůř. A pak jsem napsala svoji kadeřnici, že mě upadala půlka vlasu. A ona mi na to napsala, ty jsi byla někde jinde, že jo? A já, ups. No takže jsem mi to přiznala, přiznala jsem barvu, řekla jsem mi, co se stalo, že ona jako nejskvělejší kadeřnice mi řekla, že jsem to prostě posrala, že mi to říkala, protože ona mi fakt od začátku říkala, že když mi to udělá, že ona mi to samozřejmě udělat může, ale že když mi to udělá, takže mi ty vlasy upadají. Já jsem říkala, no tak to ne, jako. No. Tak jsem šla jinam a stalo se to. Ale vzala mě zpátky, začala se mi o ty vlasy starat, už mi dorůstají, pořád sice padají a lámou se tam, kde se lámaly i předtím a jsem z toho fakt smutná. Ukážu vám tady někde video a dáváme ty vlasy znovu dokupy a já z toho mám, no měla jsem jako takový psychický výkyvy, že třeba jsem měla večer, kdy jsem fakt brečela 3 hodiny, řekla jsem, že už v životě nevylezu z baráku. Bylo to na ty psychice docela znát a jsem z toho docela smutná doteď. Ale doroste to, no. Si myslím, že spoustu z nás se to stalo a prostě tak. A to jsem si říkala, že mám vlasy pevný, že se to v životě nestane. No a jdu vám ukázat, jo, jak mám ty vlasy. Já si to nemůžu ani nějak jako upravit, protože když to začnu žehlit, tak se ty vlasy zase pokazí úplně a prostě mi to nikdy nedoroste a bude se to lámat do nekonečna, jo. Takže takhle asi nějak jako já vypadám. Mám to i tady vzadu takhle krátký. Je to nádherný. A i tady z boku. A i tady z boku. No je to katastrofa. A aby toho nebylo málo, tak to mám krátký i tady jako dole všude. Všude. Takže fakt jako půlka vlasů v hajzlu. No takže já se vám tady ukazuju v plný kráse, jo. Nevím, jak teď vypadám a nechci to vidět. Vypadám fakt na hovno. Jako pelichaný kůře. Poučení zní, pokud máte nějakého dobrého kadeřníka, který vám říká, že to prostě nejde, tak mu věřte a asi to prostě nejde. A já jsem se o ty vlasy fakt starala a dělala jsem, co mi ta kadeřnice moje říkala. Fakt jsem měla ty vlasy dlouhý, já vám sem schválně dám fotku tady někde, jak jsem to měla předtím, jak mi to vyrostlo. A tady vám sem dám fotku, jak to mám teď a jak jsem to měla potom. Takže, tak jsem dopadla, tak to teď je a jsem z toho úplně zoufala. Pokud se vám tenhle ten storytime líbil, tak můžete dát like, můžete mě napsat do komentářů, pokud se vám někdy stalo něco podobného nebo někomu z vašeho okolí a jak jste dopadli vy a třeba co vám na to zabralo a pomohlo, já jim vitamíny a používám nějakou kosmetiku a tak dále, ale ty vlasy mě prostě pořád padají. Markéto, Markéto, ty jsi ty nejlepší youtuberka, tady máš dárečky. Moc tě miluju, odebírám tě, tyjo, dávám ti odběr na každý tvoje video, jsi nejlepší. A i když nemám vlasy? Yep. Takže tím bych to asi ukončila, mějte se krásně, sledujte mě, sledujte Tariho a pozdravujte tátu.